Jak vám můžu pomoci, mladí kluci? Já bych chtěl zmrzlinku. Jako byste chtěli přichuť. Co? Modrou, prosím. Modrou co? Já chci modrou. Modrou? A ty fialovou. Fialovou co? Hele, mluvíš moc hlasitě. Hej, můžu tě polechtat? Hej, co to nechtalo? Chci tě polechtat, no. Já chci malinovou. To byla kurva chyba, vy idioti. Dobře, ahoj.